Dual Games a Xtreme. Vítáme vás u Challengeek, já mám čas snack. Já mám cibulu. Půlku, já mám čas snack. A docela velký. V minulém videu, bo, ne, pojím, ještě se nevydáme na YouTube, no, jsme oba měli česnek. Ano. Tak. A na konci videa budeme mít like. Dejte nám like, komentář. Komentář a subs. Já bych si to nechci to pití nebrát, bo ho vyhodíš. Jedna. To bylo aspoň dobré. A to je. Půjdu to chodná hrůzný s dokou. Že? Jo, vazení kousky. Takže nechme s ním tady ty dva. Dáte na odběr. Mě už je špatně, musím to jíst. Aha. Tak to řekl do videa, jak na ulici. Fuh, ten česnek byl hnusný. Bore. On to dá. To půjdu zvracet. Takže,